Ahoj, tady Petr Ludvík, autor knížky Konec prokrastinace. A moje knížka má teďka 7letý výročí a my jsme z vydavatelství vymysleli takovou speciální akci, že pokud zadáte kód Petr30, tak všechny knihy od vydavatelství Jan Melville Publishing budete mít o 30% levnější. A já jsem od vydavatelství dostal výzvu, ať vyberu vůbec moje nejoblíbenější knížky. Takže pojďme se na to podívat, krom teda knížky Konec prokrastinace, kterou jsem napsal, tak já mám strašně rád knihu, která se jmenuje Nastavení mysli, která je od Carol Dweck. Práce Carol Dweck je považovaná za jednu z nejdůležitějších psychologií za posledních 10-15 let a ona v té knize píše o tom, jak změnit nějaké svoje vzorce v hlavě, jak nahradit svoje fixní myšlení takzvaným růstovým myšlením. Ta knížka je super, pokud chcete na sobě pracovat, ale hodí se i pokud řídíte lidi nebo pokud vychováváte děti. Takže určitě doporučuji knížku od Carol Dweck Nastavení mysli. Další knížkou je knížka Faktomluva, kterou napsal Hans Rosling společně se svým synem a jeho manželkou. Já jsem měl možnost jeho syna potkat osobně a natočit s ním rozhovor. Tahle knížka je jedna z nejlepších knížek ke kritickému myšlení a je to vůbec taková bible, co se týče toho, jak přemýšlet o informacích ze světa. Takže rozhodně doporučuji také knížku Faktomluva. Další knížka, kterou mám strašně rád, je to knížka od Angely Duckworth, jmenuje se Houževnatost. Tahle knížka vlastně popisuje to, že pro úspěch napříč doménama, napříč obory, jsou důležité dvě ingredience, vášeň a vytrvalost. A v téhle knížce se dozvíte, jak nějakou vášeň najít a jak ji postupně kultivovat, a jak se naučit posilovat vůli a jak mít nějakou dlouhodobou vytrvalost, jak překonávat selhání, jak překonávat nějaké těžší situace. Mimochodem, Angela Duckworth je žákyně Carol Dweck, takže rozhodně se k sobě hodí tyhle dvě knížky Nastavení mysli a Houževnatost. Dokonce bych řekl, že na sebe v části navazují. A další knížka, kterou mám hrozně moc rád, je Digitální minimalismus od Cala Newporta. A v téhle knize se dozvíte, jak bojovat s přetížením, které nás všechny postihuje, jak bojovat se sociálními sítěmi a závislostí na nich, jak bojovat s tím, že jsme přetížení e-maily a tak dále. Je to vlastně takový návod na to, jak přežít v dnešní digitální době. Já jsem z téhle knížky vycházel v mnoha přednáškách právě o tom, jak zvládat tu dnešní dobu, takže doporučuji, mimochodem Cal Newport napsal ještě druhou knihu, která se jmenuje Hluboká práce, a která zase popisuje to, že pokud člověk chce vytvořit něco zajímavého, tak potřebuje dlouhé bloky času pro soustředění. Že ty nejzajímavější nápady a ti nejlepší myslitelé v historii měli právě dlouhé období času na soustředění. Takže knížka Digitální minimalismus rozhodně také doporučuji. A poslední knížka, kterou mám strašně rád, je knížka Simona Sinka Začněte s proč. Já jsem kdysi tu knížku dostal jako rukopis, protože jsem pro ní psal předmluvu a ta knížka je o tom, že vlastně ať člověk dělá, co dělá, tak by měl vědět smysl té činnosti. Měl by znát právě to, proč. A v té knížce se dozvíte právě, jak to proč hledat, jak ho kultivovat a za mě je to právě taková bible pro to, jakým způsobem motivovat nejenom sebe, ale jakým způsobem motivovat i ostatní. Takže pokud podnikáte nebo nějakým způsobem pracujete v kolektivu, tak tahle knížka a je poměrně důležitá. Takže když to shrnu, tak máme speciální akci s vydavatelstvím Jan Melville. Pokud zadáte při koupi jakýkoliv jejich knížky, týká se to i audioknih a e-knih, zadáte kód PETER30, tak dostanete 30% slevu. A za mě doporučuji tady těch několik knížek, které oni na sebe docela navazují a vlastně když je budete číst, tak nebudete mít pocit, že se vám ty informace rozbíhají, ale naopak, že se zbíhají. Takže potom budete mít v hlavě takový ucelenější pohled jednak na svůj život a jednak vůbec na to, jak funguje celý svět. Takže já vám děkuji, že jste video sledovali. Tato akce platí do 15. dubna a já se těším někdy osobně třeba na viděnou.